To viděl, viděl to. To viděl, kámo, ty jsi tam dejky to viděl. To nebohne, to jak to nebohne, čo jak to nebohne. No, se do silní, do silní, Teď můžeš zlegovat asi, že? Počkej, pozdrav pro Berryho, čau Berry, hele, moc se vám ten vibe asi nevede, bych typoval. A je to Berry. Je to, že jo, soudec. Ne, Berko, Berko, Otvorené dvere, vypadni. To ono? Si ty si nejlepší řidič, který já jsem chtěl vidět. Uděl, vzal nějaký bok.